Čauko, zdravím tě u dalšího videa a dneska to bude speciální den, protože po delší době se vydáme znovu na nějaké cestování a dneska to bude Pelhřimov. Město Pelhřimov je totiž unikátní v tom, že se tady nachází Muzeum rekordů a kuriozit, což je vlastně jediná instituce svého druhu ve střední Evropě. Myslím si, že už jen kvůli tomu určitě stačí, nebo byste měli navštívit Pelhřimov. Jak jste mohli vidět, tak to historické centrum je vlastně obklopeno hradbami, s tím, že je to náměstí, obsahuje stavby postavené v nejrůznějších stavebních slozích, renesančním, barokním i secesním, což je taková zajímavost. No a já jsem tam byl i kvůli festivalu rekordů, na kterým vystupoval Lubomír Vaněk. Dneska, až tam za chviličku vytvoříte frontičku, tak vás nakreslím nejenom tvář, ale i s tělem. Koho mě budete připomínat? Bude tam pán, který bude fousatej v námzního krále, bude tam ta holčička v námzní zlatovlásku, takže vy si můžete odnést tu karikaturu, nazvali jsme tento rekord pohádkové karikatury a zároveň ještě na tom stolku si můžete pořídit knížečku, je tam i pan autor, který napsal, já jsem ji ilustroval jak jinak pohádkovou, takže v té frontě ještě si můžete prohlídnout, pořídit, já vás nakreslím, prostě tak, jak to má fungovat. On se tam snažil pokořit další svůj nový rekord, nakreslit 40 karikatur do hodiny a půl, s tím, že zvládl to za hodinu 11, pokud se nepletu. Za tomu samozřejmě gratuluju. A každý měl vlastní postavičku, kterou tomu danému člověku přiřadil. Prince Baeja, princové, trpaslíci a tak dále. A podle toho je stvárnil karikaturou. No tohle je všechno z dnešního videa, já doufám, že se vám dnešní video líbilo, pokud jo, dejte mu velký palec nahoru, určitě napište do komentářů nějaký pěkný komentář, no a hlavně odebírejte tento kanál a sdílejte toto video mezi své kamarády. No a my se uvidíme u nějakého dalšího, tak zatím!